Jak již název knížky napovídá, pojednává o tom, jak děti přicházejí na svět. Jedná se o odpovědi na první otázky nejen o sexu, které jsou pojaty moderně, pravdivě, srozumitelně a také s láskou. Kniha je určená dětem zhruba od 2 do 10 let, kde by měly být s tou problematikou seznámeny prostřednictvím svých rodičů v láskyplné rodinné atmosféře. Knížka je zpracována do 10 kapitol. První kapitola dává přímočarou jasnou a stručnou odpověď na první otázku dítěte o původu na světě, která přichází kolem 2. roku. Dále pokračujeme kapitolou, že na miminko musí být 2, maminka a tatínek. Nechybí ani velmi oblíbená kapitola našich dětí o lidských buňkách, nejen těch pohlavních, ale i nervových, svalových, krevních. Dále následuje kapitola, jaký je rozdíl mezi dítětem a dospělým, mezi ženou a mužem. Z obrázky si většinou děti identifikují svou vlastní rodinu. Další kapitola pojednává o té kritické otázce dítěte, jak se dostane tatínkova buněčka mamince do bříška, jestli ji tatínek přenese v ruce. A to je právě kapitola a obrázek, díky kterému knížka vznikla. Protože tuto otázku jsem od syna obdržela v 5 letech, kdy chtěl problematiku probrat detailněji. Většinou se děti zeptají, pokud je vaše otázka uspokojí, tak načas tato problematika ustane a vrátí se k ní například zase za 5 roku. A právě v 5 letech mě syn položil tuto záludnou otázku. Já bohužel dlouho hledala vhodný obrázek, až jsem našla jednu anglickou brožuru a když jsem synovi tuto brožuru předložila, tak ještě než jsem se stihla nadechnout a odpovědět, syn odpověděl, jako kdyby to byla naprosto banální věc, že oni se vlastně spojí. Takhle jednoduše bych to nikdy nevyjádřila a právě proto jsem i tuto synovou formulaci použila do knížky, jak děti přicházejí na svět. Také se zabývá tím, jak postupně miminko v bříšku mamince roste, jak jí, jak dýchá, jak by maminka měla o sebe pečovat, co zdravého jíst, jak se chovat, ale také, jak by se měli lidé chovat k budoucí mamince. Další kapitola se zabývá tím, jak se děti rodí, kde se rodí, co rozhoduje o tom, jak miminko vypadá, jestli může být v bříšku více dětí, jak je to s dětmi ze zkumavky. A poslední kapitola je zaměřena na to, že porodem to nekončí, ale teprve začíná. Jestli je knížka něčím jedinečná, tak nakupením obrovského množství znalostí podaných srozumitelně i těm nejmenším na velmi malém obsahu. Jestli vám mohu ukázat, tak tohle je obrázek, který pochází právě ze synových 5 let, kdy potřeboval tuto problematiku probrat detailně a vše si kresil. A já jsem mu to musela popisovat. Rozdíl mezi maminkou a tatínkem, jak vypadá maminčina, tatínkova buňička. Tady je miminko u maminky v bříšku, tady už není, je v kočárku a tady miminko saje mateřské mléko. A z ohlasu na tuto knížku vám přečtu úryvek od Nadi, která měla děti 2 roky a 10 měsíců, syna a Haničku, ta poprvé knížku viděla v roce. Oběma se moc líbí kapitola, kde je vysvětlen rozdíl mezi dospělými a dětmi. Oni tu rodinu vnímají jako, že jsme to my, tedy táta, máma, Kubík a Hanička. Na knížce se nám moc líbí taky to, že kromě sexuální výchovy jsou tam i prvky slušného chování. Obrázek, kde stojí těhotná paní a nikdo ji nepustí sednout Kubíka do Haní poučování těch cestujících, že mají tu paní pustit sednout a je velmi rozhořčen, že to nikdo neudělá. Další ohlas nám poslala Bára, kterou knížka Jak děti přicházejí na svět hrozně nadchla. Píše: manželovi vysvětlovat, jak vzniká miminko, byla fuška. Mít v té době tuhle knížku ušetřím si starosti. A pak nám napsala ještě jednou, a to po mém vystoupení v televizi.
Zrovna jsem tě viděla v telce a musím ti hned napsat. Mluvila jsi moc pěkně a srozumitelně. Já mám takovou radost, že už někdo konečně mluví o sexu a sexuální výchově u malých dětí takhle pěkně, veřejně a srozumitelně. A zasmála jsem se, když jsem si vzpomněla na obličej mojí mamky, když jsem jí ukázala v knížce přesně ten obrázek, co ty v telce. Podle mě se takhle vyděšeně bude tvářit půlka národa. Tak milé maminky a tatínkové, přeji vám, aby vás sexuální výchova ani obrázek inkriminovaný v knížce nevyděsil a aby ji vaše děti přijali jako naprostou běžnou součást svého života.